Tak co víš o Ježičkovi? Vím, Ježičku slovej se pozdy a tě nikdo nevezme. On se skoupil do klubička, ale chtěl naši paní učitelku. A on měl takové jemňoutké a ježičky zpíváno. A oni nespíváno, oni chodí. Oni nespí v noci? A co dělají? Oni chodí v noci. A proč? Tak, že jde čik papa to hady. Fakt? Jo, on zakrmil sebe. Aha. A co ještě víš o Ježičkovi? A co ještě víš nového? Šel ježiček za hadami, koukali se na něho.